pro začátek jeho života společného, tak prosím o klid a chtěli bychom něco pro ně vybrat. Tak začne nejdřív starosta z pravé strany, po ženichově, tak po nevěstě. Od nevěstí strany, tak. Tak je to Fera a dává 5000 korun. Starosta z levé strany a teď starosta z pravé strany od ženicha. Štefan Květík dává 1, 2, 3, 4, 5000 korun. Ano, vážení, to byly naši starosti a teď by mohli postupovat, nebo to by ukradlo. Rodina první, nejbližší, tak je to dcera od Zdeny a od Ferio, dává 2000. Další. A taky muzikant dává 3000 korun a je tady sám se synem svobodný. Další prosím. Nezvlačte se, tady je to hůzů. Pan Greslova jménem Ružena a přispívá novou manželům 3000 korun. Taky je tady sama abstinent a je tady už Božena a přispívá novou manželům 2000. Tři, pardon, beru to zpátky. Dobrá Božena s Jirkem. I matku, který se hopil s prebačením. A dává 3000 korun. Dává 3000 korun. A je tady žena podnikatela Zdenka Anička, dává 3000 korun. A je tady Zaša, dává 3000 korun. Tak je to od svého žena. Žovku dává 3000, tak je to svobodný. A je tady Renata, naše taky, žena od Leo, dává 3000 korun. Ano, vážení, je tady žena, Vladimirkého, taky podnikatel, velice prospěšný, dává 3000 korun. Paní Sikorová, velko podnikatelka i s manželem, oba podnikají, mají družstvo svoje 4000. Velice veselý, ty tři, jedna,
3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Aki dokon počítate u grafala. A je tady taky žena, od dokon počítatele Kalmana. Je 3, 4, 5 tisíc korun. A tady je Lojza, taky dokon počítatel má Fader. Ve Česku má. Ipu, jste zapomněli. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm tisíc. A vážení, to byla vykatel. A je to jeho hospoda. Jedna, dvě, tři, čtyři. Je to pán. Je to pán. Už jsme se vystřídali všichni. Tak vážení naši milí starostové, to budou spočítat. A předají to manželům a za chvilku vás oboznámíme, kolik se přispělo pro manžele. Když za tu dobu něco zahrajeme vám a potom vám to ohlasíme. A teď už se chystá
další starosta. Tak teda mi, je tady manželka. Thank you.
Ano, že to byl přebojený a ten přijistý vám nevěří. Čistí. A muzikantům je stále možná Thank you.
Karla, a je tady Maruška, Kamuska zpívají přemy, ona je dneska všechno možný, 200 a 200. Thank you.
1500 mln. A je tady Rášman, švagr, ostatní muž. Thank you.
Ještě maminka, ne?
Thank you.
Thank you.